jsme dělali co? Všechno možný. Takže dneska jsme dělali tady to valení. Raz, dva, tři a čtyř. Tohle jsme opakovali. A teďka 2. A my jsme začali teda, vlastně to jsme opakovali taky, že jste ji rovnou chytli levou rukou. Levá, krok, krok, bam, krok, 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 chytnu, krok, krok, chytnu, krok, krok, chytnu. A tady zase dostanete se jako ze swingovku. A pak jsme dělali variantu, kdy tam při tom chycení použijete víc energie, jo? Protože tady to je málo, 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 málo. Ale když tam uděláte takový nápřah, padá. A to jsme dělali vývod. Bam.